Dějiny válečnictví největší bitvy historie část 19. V závěru minulé části před 14 dny jsem dospěl v líčení velkých bitev a osudu válečníků až na počátek našeho letopočtu, ale ono to bylo v podstatě jedno. Zdali byl letopočet před Kristem nebo po něm? Lidstvo vesele válčilo a zabíjelo se ve velkém bez ohledu na letopočet. V pátém století byla Evropa sužována huny, divokým kmenem z východní Evropy, s nesmířitelným vladařem a skvělým vojevůdcem Atilou. V Evropě byl nazýván byč boží. Podívejme se nejprve na to, kdo to byl. A odkud se vynořil v čele divokých hor? A ve svém popisu velkých válečníků a událostí kolem nich, včetně bitev, které svedly, se dostávám do velmi raného středověku. To se totiž kolem roku 395 narodil pozdější, největší a nejmocnější vládce hunské říše Attila, jaký jsem říkal, přezdívaný byčbož. Ten pak zemřel v březnu roku 453. Říše hunů byla krátkodobý státní útvar ve střední a východní Evropě, který vznikl v souvislosti se stěhováním národů. To byla rozsáhlá migrace tzv. barbarských kmenů a jejich skupin do míst, kde se tamním obyvatelům žilo lépe zásluhou jejich vědomostí, inteligence a pracovitosti, čehož chtěli barbarské kmeny také užívat. Ovšem, aniž by se obláhobit sami přičiní. Důvodem masivního stěhování celých národů byl nedostatek potravy zásluhou primitivního hospodaření s půzou, která přestala plodit a tak tam nastaly hladomory. Celé kmeny začaly vymírat a protože jejich elity pořádali kořistnické nájezdy do civilizovaných zemí a vyprávěli ovšem, co tam viděli, vydali se na cestu do ráje na zemi celé kmeny. Dílem, aby nevyhynuli hladem a dílem, aby si i chudší vrstvy nakradli nějaký ten majetek. A jakmile se vydal na pochod jeden kmen, následoval jej další a za chvíli se stěhování valilo zemí jako ničivá povodej. O stěhování národy by možná stálo za to udělat samostatný cyklus, neboť se o něm ve veřejnosti také příliš neví. Jen ještě dříve, nežli pro dnešek skončím se stěhováním národů malou poznámku. Vlastním stěhováním národů se myslí obvykle pohyb germánských a slovanských kmenů, který započal ve čtvrtém století a končil v sedmém století. A zpátky Katilovi. Atila pocházel z vysokých kruhů hunské společnosti. Ale kdo vlastně byli hunové? A kde se tu vzali? byli, byli kočovným kmenem. Někdy se toto jejich společenství nazývá kmenovým svazem, který prokazatelně žil už ve čtvrtém století našeho letopočtu ve střední Ázii na Kavkaze a kočoval až do střední Evropy. Poprvé byl tento kmen ohlášen na východě od Volhy, v oblasti, která v té době byla součástí Skýtie a příchod Hunů do Evropy je spojen s přesunem íránských alanů západním směrem. V roce 370 dorazili Hunové k Volze a přibližně od roku 430 založili v Evropě obrovskou, ale naštěstí pro evropské národy, jen krátkodobou říši. Její území se táhlo od volby až k římským hranicím na Rýnu. Ovšem do míst kolem Volhy Hunové přišly z Azie. ale ale dnes není zcela známé místo jejich původu. Někteří historikové za podpory některých antropologů tvrdí, že pravlastí tohoto nesmírně bojovného kmene byl korejský poloostrov. Jako první přišel s touto myšlenkou podpořenou antropologickým výzkumem již v 18. století francouzský účenec Joseph de Gines když porovnal Huny a Siugny, kteří byli ve třetím stoletím severními sousedy Číny. Tehdejší čínské prameny je označovaly tedy, tedy Siugny jako nájezdníky z Mongolska. A možná i kvůli nim byla budována velká čínská ze. Hunové byly kmenem i na tehdejší dobu extrémně krutým, až neskutečným barbarským chováním. Podle archeologických nálezů, kterých je ostatně velice poskromnu, se ví, že používali bronzové kotle k vaření, ale také provozovali umělou deformaci lebe. Také se ví, že měli vlastní jazyk, ale svědčí o tom pouze tři známá slova a pak některá jména. Každopádně, hunové znamenali pro každý národ, kam se přihnali smrtelné nebezpečí. Ale vraťme se k jeho otcem byl hunský náčelník Mundjuk. Nic bližšího o něm nevíme. Víme se jen, že jeho dva bratři, tedy otce a tedy se jménem Mundjuk, kteří se jmenovali Rugila a Oktar, vládli Hunům od 20. let 5. století. Oktar pravděpodobně zemřel v roku 430 při tažení proti Burgundům na Rýně a v roce 434 nebo 435 a zde se historikové nedokáží shodnout na přesném roce byl údajně zabit bleskem při vpádu do Trákie také Rugila. A právě po jeho smrti nastoupil na trůn již Attila, ale i jeho bratr Bleda. Jenomže Attila byl neskutečně mocihtivý a také krutý a bezcitný člověk takže kolem roku 445 svého bratra Bleda zabil, aby mohl Hunům vládnout sám. Na druhou stranu je fakt, že se mu podařilo hunské kmeny naprosto sjednotit a vládli jim tvrdou a nelítostnou rukou. Jakmile ovládl hunské kmeny před ním, byly rozhádané a bojovali navzájem mezi sebou, Začal se Atila zabývat myšlenkou ovládnout celou Evropu. O jeho expanzi se zmíním později. Nyní bych chtěl jenom připomenout, že o Atilovi příliš osobních informací také neexistuje. Například není známo ani, jak vlastně vypadal. Ale podle římských historiků nijak prý neoplýval fyzickou krásou. Po matce zdědil výrazné azijské rysy, údajně měl být nevysoké postavy s nápadně velkou hlavou, a velmi řídkými vousy. Živší historikové neopomněli poznamenat, že si příliš nenával hlavu s morálkou. Měl mít údajně 17 manželek, s nimiž splodil nepočítaně potom. Tou poslední z manželek, tak ta se mu stala osudnou. V roce 453 se již stárnoucí Atila oženil po 17. s mladinkou germánskou dívkou jménem Ildiko. Po svatební noci byl však ráno nalezen mrtev v kaluži krve. A o tom, co se vlastně přihodilo, existují dvě verze. Ta první říká, že Atilu zabila Ildiko ukrytým nožem, nebo její kmen si Atila krvavě porobil a přinutil násilným Ildiko a jejího otce k sňatku. A vražda Atily měla být pomstou za celý kmen. Druhá verze, a k ní se kloní většina historiků, zase říká, že se Atilovi o svadební noci prudce spustila z nosu krev a on se ve spánku tou krví, vlastní krví udusil. Jenomže jak to všechno opravdu bylo, se zřejmě již nikdy nedozvíme. Stejně tak koluje množství pověstí o jeho hrobu. Údajně měl být pohřben v hrobce s obrovskými poklady. Jeho tělo, říká jedna z legend, mělo být uloženo do trojité rakve, přičemž ta první měla být ze zlata, ta druhá nad ní měla být stříbrná a obě dvě tyto rakve byly ještě uloženy ve třetí, velké železné rak, kde se však jeho hrob nachází známo není. Prý přes něj měla být svedena, svedeno korito řeky, aby se předešlo vyloupení hrobky s velikým bohatstvím. Nejčastěji se jako řeka uvádí Tisa. Živší historikové také uváděli, že hrobku stavili otroci, kteří byli po jejím dokončení všichni pobyti aby nemohli prozradit její umístění. O nalezení hrobky Atily se již pokoušelo mnoho hledačů pokladů, a to hned krátce po jeho smrti. Pátrali po celé řadě míst v Rumunsku, Maďarsku, Srbsku a dokonce u nákle u Olomouce, jenomže nikdo neuspěl. Po hrobě Atily není ani stopy. Dále se traduje, že na hrobce byl vytesán nápis varující eventuálního nálezce a je tam psáno fulgur conditum, což znamená, že tam je zakopaný hrom, což přiznamenalo, že hrobku střeží jakási temná síla. Podle známého českého záhadologa Arnošta Vašíčka se při Atilu v hrob nachází v hoře Štandl, nedaleko Frýdku místu. Místku. Blízko česko-polských hranic byl totiž nalezen archeologi pohřební věnec hunů. Ale zpátky. Hunové pod vedením svého krále Atily vyrazili do Evropy. Je však ještě nutno zmínit, že ještě před tím a před panováním Atily Hunové napadali Azijské říše a počínali si tam stejně krutě, jako později v Evropě. Hrůza, jakou naháněli Hunové svým protivníkům, se odráží v dílech nejen římských, ale i řeckých a dokonce čínských historiků, a objevují se i v germánských legendách jako stělesnění krutosti, nelítostnosti a barbarství. Například římský historik Amianus Marcellinus o nich hovoří, tedy o hunech, jako o, a nyní cituji, jsou to nepůvabné postavy, živící se kořínky a polosyrovým masem. A dále pak píše, o zvířatech nemajících rozum oddávajících se pudové zběsilosti, nerozlišujících čest ani bezecnost. To jsou hunové. A řecký historik Zosimos zase uvádí. Jsou to opičí zjevy. Nemají v sobě vůbec nic lidského. A v germánských pověstech se uvádí, že hunové, a nyní opět citátu vedu, byly potomky čarodějnic zahnanými lidmi do močálů, a zlých duchů z bažin, pololidmi, dorozumívající se, dorozumívajícími se zvířecími skřeky. Z, z těchto ukázek je zcela zřejmé, jakým způsobem se hunové chovali při svých nájezdech nejen do Evropy za Atily, ale již mnohem dříve do Číny. Vy to byly právě hunové, kteří svými výboji zapříčinili, a to se na to se odvolává velmi mnoho historiků, v Číně výstavbu Velké čínské zdi. Podle čínských zápisů, již v roce 215 před naším letopočtem, velký čínský vojevůdce Meng Tchien musel schromážnit vojsko o síle 330 tisíc mužů, aby huny porazil a zatačili o 350 kilometrů na sever. A byl to právě on, tedy Meng Tchien kdo nechal, to již jako císař, budovat nebo začít budovat velkou čínskou zeď, která měří více než 5000 tisíc kilometrů. Další nájezdy Hunů číňané je nazývali Siung Nu. Probíhaly dlouhodobě v letech 206 před naším letopočtem až do roku 8 našeho letopočtu a byly pokaždé vždycky vytlačeny. V té době Hunům vládl osvícený panovník Mao Dun, který se zasazoval o mírové soužití mezi Huny a Číňany. Mimochodem, kolem počátku našeho letopočtu nazývali Číňané Huny jako národy, které napínají luk. Ovšem po smrti osvíceného Mao Duna se opět nájezdy a rabování spojené s ukrutnostmi obnovily. V letech 73, 89 a 91 našeho letopočtu proběhly hned tři mohutné nápory hunů na čínské území, především na jejich jedvávnou stezku, která byla hlavním zdrojem obchodu východu se západem. Tehdy byli hunové opět poraženi a odtáhli. Pokoj si však nedali. Posledním výrazem, výrazným úspěchem z tedy hunů bylo dobytí hlavní města čínské severní říše Chang'an dnes se toto město jmenuje Sihan. Bylo to v roce 350 našeho letopočtu. Přičemž po dobití tohoto města Hunové vybili většinu obyvatel tohoto města. A teprve poté se opět schromáždila ohromná a pro nás až neuvěřitelná armáda čínská, čítající kolem 400 tisíc vojáků, kteří Huny, tedy čínský Siung nu, vyhnali a nejenom to, zemsty je začaly také vybíjet. Tato brutální etnická čistka se týkala i těch hunů, kteří se v minulosti usadili v čínských městech, asimilovali se tam a normálně žili. Po posledních hunských nájezdech se Číňané rozhodli, že vybíjí naprosto všechny huny na svém území. To znamenalo, že se deseti tisíce lidí hnuli a odcházeli jinam, aby si zachránili holý život. A právě zde a v tuto dobu můžeme vypozorovat začátek velkého stěhování národů. Vyhnaní Hunové se usídlili na svém původním území, ale projevily se pak rapidní klimatické změny, to bylo někdy kolem roku 373, a ty změny opět zvedly hunské kmeny, které si za cíl nájezdu nyní vybrali Evropu. Podle starých čínských písemných pramerů nebyly Hunové čistí a klasičtí nomádi, Pokousili se, byť s nevelkým úspěchem, i o zemědělskou činnost, i když na poměrně neúrodné půdě, kde si dokonce stavěli i pevná dřevěná sídla a nežili pouze ve stane. Jenomže pak přišlo dlouhodobé sucho a neúroda a mezi huny nastal hladomor. Zůstat na místě znamenalo smrt hladem. Cesta na jich byla uzavřena velkou čínskou zdí, za kterou bylo připraveno ohromné čínské vojsko, které by nájezdníky doslova vybilo do jediného. Jediným východiskem tedy byla migrace na západ. Touto cestou, tedy na západ, se hunové vydávali již po celá staletí, ovšem v malém počtu, takže neznamenali vážné ohrožení. Teprve velký příval hunů z let 373 až 375 způsobil pro Evropu smrtelné ohrožení a zapříčinil tak zvané veliké stěhování národů, jak už jsem se zmiňoval. Hunové tehly tedy táhly na západ. Jako nezadržitelný příval. Marné bylo evropské vzdělání, vědomosti, architektura. Divoké negramotné kmeny znali jen jedno. Bojovat, vraždit, mučit, znásilňovat a zase zabít. Své evropské protivníky přímo děsili hunové svou rychlostí. Každý hunský bojovník měl k dispozici hned několik koní které během jízdy střídal a cvával tedy na odpočinutém koni. Navíc otužili hunští koníci byli proslulí svou vytrvalostí a nenáročnost. Zatímco evropská železná a pozuby ozbrojená jízda prakticky nemohla v zimě bojovat kvůli potřebě ohromného množství píce pro své koně, hunští koníci bývali vypouštěni na zasněžené pláně nebo louky a oni si vždycky dokázali z sněhu vyhravat zbytky trávy a rostly. To byl důvod, proč Hunové mohli i se svými goní koni bojovat po celý rok. Navíc s nimi byli od velmi raného mládí doslova srostlí. Proto je římané velmi často přirovnávali ke kentaurům. Pro ty, kteří nevědí, tak kentaur byl na půl kůň s lidským trupem a hlavou. Navíc v hunském vojsku byl přísný zákaz obchodu s tak ceným atributem, jako byly jejich koně. A to pod trestem smrti. Tento zákaz byl dodržován. I když zájem evropských oporodníků o tyto prazvláštní a skvělé koně byl enormní a nabízeny za ně až neskutečné část. O jezdeckém umění hunů píše Amianus Marcellinus toto. Na svých otužilých koních, i když ošklivých, sedí hunové jako přikovaní. A občas na nich jezdí i po ženském způsobu, to, když si za vyřizují své přirozené potřeby. Ze svého koně, kterýkoliv příslušník tohoto národa nakupuje, prodává, jí i pije a skloněný k úzké šíji svého zvířete i spí, i za jízdy hlubokým spánkem. Je-li potřeba poradit se o důležitých záležitostech, radí se všichni společně na koních v tomto postoji. Neobyčejnou stabilitu v jízdě na koních umožňovala hunům konstrukce jejich sedel, která byla vpředu i vzadu vyvýšena. A navíc již tehdy používali i jakési primitivní třmeny. Byly to pytle, jutové nebo kožené bandáže jako oporu pro nohy, na rozdíl od tehdejších evropských jezdců, kterým se nohy volně klandaly a plandaly. Musím si uvědomit, že první kovové třmeny se objevují až v pátém století v Evropě. Do té doby byly neznámé. Hunská sedla a jejich pytle na nohy, tedy jakýsi předkuce třmenů, umožňovaly hunům velmi přesnou a cílenou rukostřelbu v plné rychlosti. Navíc ovládali koně bez pomocí rukou, jenom koleny, a stříleli na všechny strany. Však také nejúčinnější hunskou zbraní byly právě luky a šípy. Hunské luky byly přibližně metr dlouhé, byly asymetrické, speciálně vyrobené pro jezdce, takže spodní oblouk luku byl kratší, aby dnes nepřekážel. Byla to skvělá, i když asymetrická zbraně se smrtícím dostřelem asi 250 metrů. Na vzdálenost 60 až 70 metrů byli hunští střelci schopní i v plné jízde, jízdě, jízdě trefit do průzoru přílby brnění. 60 až 70 cm dlouhými šípy s kovovými hroty. Historik Mančerin Marcellinus se mílí, když tvrdí, že hunové používali hropy z šípu, hropty z, z ostrých kostí. Četné archeologické názy zcela jasně vypovídají o tom, že hunové měli hropy, hroty šípů kovové. Proto také na kratší vzdálenost zcela spolehlivě prorážely šípy běžnou zbroj evropských rytířů. Doma, tedy v Hunské říši, trvala výroba takového skvělého luku i více než dva roky. Jenomže na to za evropského tažení nezbýval čas. Takže se úroveň hunských luků průběžně snižovala, ale na protivníky vždycky stačila. Bojová taktika hunů spočívala v bleskových přepadech skupin o pětistech až tisíci jezdci. Protivníky zasypali ze vzdálenosti mimo dostřel jejich, tedy evropských luků, celým přívalem šípů a při své rychlosti a pohyblivosti koní se snadno vyhnuli proti útoku. Předstíraným ústupem pak lápal, lákali nepřítele do léčky, kde čekali ohromné skupiny dalších hunských bojovníků, a ti pak nepřítele krvavě dorazili. Navíc měli hunové mnohem lepší meče než evropané, například římané. Jejich dlouhé meče byly oboustraně broušené a proti zranění při sklouznutí nepřátelského meče po vlastní čepi, čepeli byly již hunské meče opatřeni záštitou na jílci, onen známý kříž a to především římské gladie, tedy gladie meče, neměli. A tedy legionáři to neměli. Římští. Další velmi oblíbenou bojovnou taktikou hunů bylo strhávání nepřátel lasy, kdy po jejich pádu na zem byl nešťastník doslova rozsekán na kusy, nebo rozdupán kopyty koní. Psychologickou taktikou hunů bylo zvláštní malování tváří, kdy si na nich malovali veliké jizvy, mnohdy jakoby hodně krvavé, čímž psychicky deptaný vizuálně nepřítele podstatě hunové nic jiného, nežli válčení jako řemeslo, neznali. Dříve, nežli byly hunské kmeny sjednoceny králi Rugova a Oktarem a bojovali, a to už jsem říkal, hunské kmeny neustále mezi sebou. A také se ale velmi často hunové nechávali najímat jako žoldnéři u okolních národů. Dokonce i římané je najímali jako žoldnéře. A hunové se během času dokonce naučili i taktiku obléhání velkých a opevněných měst, a naučili se dokonce stavět obléhací stroje, které byly doménou do té doby Evropa. V jejich stavbě a konstrukci těch obléhacích strojů vynikl řek Onegézios, který se kvůli penězům dal do služeb Hunů a jejich vůdce Atily. Takže zase zrádce pomáhal porážet vlastní lidi. Podívejme se nyní, kudy se Hunové vydali na svou pouť lemovanou zničenými národy, statisíci mrtvými a miliony porobených lidí. Hunové nejdříve kolem roku 370 napadly sarmatské Alany. Království Alanů se rozprostíralo na jihu dnešního Ruska mezi řekami o Oarus, to je dnes volá, a Tanais, tedy dnešním Donem. Jejich království však zasahovalo až do severního Iránu. Pod náporem divokých hunů se Alané ubránit nedokázali a byli v několika bitvách poraženi a celé království prakticky zaniklo. Obsadili ho hunové. Část Alanů před huny uprchla na západ a později se přidali ke germánskému kmenu Vandalů. A za své putování za novým domovem a své putování za novým domovem nakonec ukončili až v severní Africe. Jenomže těch z Alanů, kdož odešli, byla menšina. Většina se novým vládcům Hunům podrobila a jako jejich vazalové je pak následovali v tažení k hranicím římského impéria. Po Alanech se Hunové vrhli na silné svazy germánských kmenů. Nejdřív na řadě Gótové. V roce 375 Hunové zautočili na Ostrovóty a porazili je. Jen na okraj jedna poznámka. Ostrogotský král Ermanarych po porážce svého vojska spáchal okamžitě sebevraždu. Ostrogoti se ale nehodlili vzdát. Zvolili nového krále, Vidymira. Postavili nové vojsko. A zase je hunové doslova převálcovali. Krále zabili a dosadili na jeho místo svého vazala. A pak se pustili do dalšího cíle. Tentokrát to byli Vizigótové kteří obývali území mezi řekami Danastrus a Pirétos. Pirétos, to je dnešní prut. Jejich náčelník Atanarych se hunům postavil, ale hunové v noci potichu a nepozorovaně překročili řekl Danastru a přepadli nic netušící Atanarychů v tábor. Všechny zmasafrovali. Král Atanarik se zachránil útěkem naštěstí a stáhnul se do jižních Karpat. Další část Vizigotů před Huny utekla do relativního bezpečí říše římské a požádala císaře Valenta o povolení se tam usadit. Na podzim roku 376 to císař Valens povolil. Zároveň si ale vymínil, že Vizigotové budou muset vstupovat do římské armády, kam se již rodili římané vůbec nehrnuli a legie tak trpěly silným nedostatkem mužů vojáků. Jednotlivé hunské kmeny se tak začaly usazovat těsně u hranic římského impéria, ale nebyly jednotné. Hunské kmeny bojovaly nejen proti jiným náradům, ale i navzájem proti sobě. Těchto rozepří pak využíval Řím a najímal jejich bojovníky jako žoldnéře. A tak hunové bojovali v římském vojsku ve velkých bitvách. Například u Poetově, dnes se to jmenuje Ptuj a toto město se nalézá ve Slovensku. Tato bitva se konala v roce 388 a císař Theodosius I v ní porazil uzurpátora Magna Maxima. Dále hunové byli na vítězné římské straně v bitvě u Frigidu, kde 6. září 395 porazil Teodosius dalšího uzurpátora Flavia Eugenia. Ale ani to nebylo všechno. Již o pár let dříve, bylo to v roce 384, najal panonské, panonské huny, tedy pocházející z území dnešního Maďarska, Flavius Bauto k tažení proti sarmatským jutungům v Rétii, což je na území dnešního Švýcarska. Hunové spolu s legiemi ty jutungy porazili a pronásledovali až na území Galie. Jenomže, zatímco některé hunské kmeny se ochotně dávaly do služeb Říma, jiné hunské kmeny využili další z celé řady občanských válek v Římské impériu a podnikali ničivé nájezdy na území impéria. A tak v zimě roku 395 přešly kmeny černých hunů přes kavkazské průsmyky a napadli Novoperskou říši a římská území v Malé Ázii. Peršanům se sice podařilo huny porazit, ale malá část z nich prošla až do dnešního Turecka a pronikla do římských maloazijských provincií Armédie, Kapadocie a Sýrie. Jiné kmeny, takzvaní Bílí Hunové, to se dělí od toho, že Bílí Hunové byli, u, žili u Evropy, ti Černí hunové, nebo obráceně Černí Hunové u Evropy, Bílí Hunové žili za Kavkaz. Takže Bílí Hunové pak dobili město Melitene, které se nacházelo v Turecku, a dále město Emes v Sýrii a Antiochii v Turecku, ale ta Antiochie, ta byla jedním z největších a nejbohatších měst římského impéria. Jak to vypadalo při dobývání Antiochie, popsal neznámý autor, který byl očitým svědkem psal, teď budu citovat, najednou byli mezi námi, aniž bychom věděli, odkud přišli. Jejich koně klidně pili ze studny bohů. Na schodech chrámu brali naše ženy. U sloupu našeho města drtili hlavy našich dětí. Nahé a hozené přehřbet koně tak opustili naše dcery Antiochy. Nikdy více je už nespatříme. Jenomže to všechno, o čem jsem nyní hovořil, se stalo později mým tématem je Atila a takže se vrátíme k i. V letech 420 až 422 útočili na východořímskou ří, říši Peršani. Zároveň jí ale hrozil útok Hunů, které vládl král Ruga, otec Atily a jeho bratra Bleda. Císař Theodosius II. ten žil v letech 408 až 450, věděl, že by se válce na dvou frontách neubránil. A říše by s největší pravděpodobností byla dobyta. Proto se rozhodl Hunům platit tribut, tedy výp, výkupné, výpalné, 350 liber zlata, což bylo 114,5 kilo zlata za to, že, teda ročně, že na východořímskou římskou říši nebudou útočit. A pak, bylo to v roce 434, požadoval vyslanec hunského krále Rugy jménem Eslas, na císaři vydání spurných hunských kmenů, kteří se před násilným sjednocováním uchýlili na území východořímské říše. Císař je potřeboval, oni to byli totiž žurnéři. A tak mlčel. A proto Ruga spíše demonstrativně zaútočil na římskou provincii Tráky, kde byl ovšem odražen. Krátce na to hunský král Ruga zemřel a hunské říše se ujali, jak už bylo řečeno bratři Atila a Bleda. Císař se rozhodl jednat s nimi a vyslal do města Margus, dnes se to jmenuje Orašje, je to v Chorvatsku, poselstvo, které mělo jednat o neútočení. Bylo to domluveno, ale císař musel zvýšit tribut na 700 liber zlata ročně což bylo 229 kg rizího zlata. Zároveň vyslanci museli především Atilovi slíbit, že nebudou na své území přijímat žádné hunské uprchlí. Smlouva sice byla uzavřena, ale v praxi nebyla nikdy zcela naplněna. Tribut zpočátku sice byl placen a hunům byli vydáni někteří vysocí hunčtí představitelé, kteří před podrobením se Atilovi uprchli. A ti byli samozřejmě okamžitě strašlivým způsobem popraveni. Ale celé kmeny které před násilným sjednocením a tudíž i bezmeznou poslušností utekly do východořímské říše, nebyly touto říší nikdy vypovězeny. A tak se Atila začal mstít. V letech 441 až 442 zažili ilirské východořímské ze celou sérii nejničivějších hunských nájezdů. V roce 441 Využili hunové války východořímské říše s geizerejchovými vandaly v Africe a současného útoku perského krále Jezdegarda II. na Arménii, Sýrii a Kapadokii a vpadli za řeku Istru, to je dnešní Dunaj. Někteří historikové ale uvádějí rok již 440. Jako zámínka hunům posloužilo údajné znesvěcení hunského pohřebiště, za kterým měl stát biskup z Margu a další záminkou k loupeživému nájezdu bylo poskytování azylu dezertérům a uprchlíkům z Hunské říše. Hunové při tomto nájezdu naprosto spustošili ilské diece ze Trácí a Dáčí. Dobili i opevněné město Viminiakium, dnes se to jmenuje Kostolac a nachází se v Srbsku, které dokonale zničili a obyvatelstvo vyvraždili. Pak získali bezboje město Margus, které jim vydal onen biskup, co měl zhanobit pohřebiště. Samozřejmě město bylo vypleněno, vyvražděno a sám biskup popraven. A Hunové postupovali dál a dobývali další města. Padlo Singininum, Singininum dnešní Bělehrad, Sirmium, to je dnešní srbská Mitrovica, také v Srpsku. A ta byla správní centrum provincie Panonia Secunda. A dále padlo město Násius, to je dnesní Niš, ale i město Serdika, dnes je to hlavní město Bulharska Sofie. A dále pak Filipopolis, což je dnešní Plovdiv, tež v Bulharsku. císař proto povolal vrchního velitele východořímské armády Flavia Aspara z neúspěšného tažení v Africe, kde zbojoval proti vandalům a nedokázal je porazit, aby se postavil Hunům. Jenomže ten v roce 442 utrpěl od Ateli v Tráky hned několik porážek. Ale nakonec se mu přece jenom podařilo v roce 443 podepsat roční příměř. Východu Římany to ale stálo více zlata. Ten tribut vyšplhal již na 1400 liber, což bylo 458 kilo ryzího zlata za rok. Císař východu římské říše Teodózius II. se ale nehodlal s porážkou smířit a proto dal rozkaz opevnit nejrizikovnější místa na Istru, tedy Dunaji, odkud hunové nejčastěji vedli útoky. Zároveň byla posílena Dunajská flotila. V roce 444 pak císař odmítl platit tribu a Atila se rozhodl zautočit přímo na hlavní město Konstantinopol. Nejdříve to bylo v roce 443, Město se ubránilo bylo opravdu silně opevněné. A druhý útok přišel v roce 447. V tomto roce postihlo tento kraj silné zemětřesy, které pobořilo část mohudných hradeb města Konstantinopol. A těl se to dozvěděl, od zrádců, sebral vojsko v četě svých vazalů a vyrazil. Útok však vedl jinou trasou, nežli tomu bylo při předešlých pádech. Nyní se hunové a jejich spojenci a vazalové vydali na Konstantinopol přes východní provincie východořímské říše, tedy přes Skýtyji a Moézii Sekunda. Tím se útočící vojska vyhnula nově vybudovaným opevněním právě proti nim. Dobili a obsadili město Tomis, dneska je to Konstanta v Rumunsku. A tady se jim do cesty postavilo vojsko vyslané Marcionapo, Marcianopolem. Dnes je to město Reka Devňa Bulharsku. Stala se krvavá bitva u řeky Útus. Dnešní název této řeky zní Vít a Hunové v této bitvě za cenu obrovských strát zvítězili. V této bitvě padl i vojevůdce východořímského vojska, germánského původu to byl, Flavius a Arnegisklus. Vítězní Hunové pak obsadili hlavní město této provincie Marcianopolis. A Atila táhl dál. Úspěšně zaútočil se svým stále velikým vojskem na ratiárii. Dnes se toto jméno jmenuje Arčar a nachází se též v Bulharsku. Předtím ta, to území bylo patřilo Byzanci, tedy východu římské říše. A to město Arčar bylo hlavním městem provincie dácie Rispenzis, teda ne potom dobrý další, tedy hlavní město provincie Dáči a Rispenzis, a byla, to bylo důležitou základnou římské, východořímské Dunajské flotily. Město se tvrdě bránilo. Nakonec spadlo a bylo rozbořeno, vypáleno a všichni obyvatelé do jednoho pobytí. A Atilovo vojsko pokračovalo k najsu. I toto opevněné město padlo a bylo vypáleno a obyvatelstvo vyvražděno. Dále padlo město Serdika a údolím řeky Hebrus, kde se ta řeka jmenuje známá řeka Marica, táhl Atila dále až k městu Filipopolis. To se urputně, ale opravdu urputně bránilo. Ale nakonec padlo a to proto, že mělo stále méně a méně obránců a hunu přibývalo, jak přicházely posily. A oni útočili po celém obvodu obraných zdí, žebříky a různými kotvami a lany. A oni tam nestačili přebíhat. A tak nakonec Filipopolis spadl. No a samozřejmě čekali jej stejný osud jako města předešla. Vypálení. A obyvatelstvo vyvraždilo. Poté hunové přitáhli nejprve k městu Hadrianopolis. A na něm si hunové vylámali zuby. Město se ubránilo především proto, že za mělo hodně zásob, vlastní vodu a mělo vypracované časové hlídky, protože mělo hodně obránců. Takže obvyklá taktika hunů, tedy několik útoků na různých místech ve dne i v noci, aby se obránci vyčerpali, tentokrát nepomohla a Hunové s nepořízenou otálí dál. A stejnou obranou taktiku provedlo i další napadené město Herakleja. Dnes se to jmenuje Regli a nachází se v Turecku. I zde se obránci uvránili a Hunové raději otáhli. Takže ti obránci rozesílali tu svou taktiku po poslech dalším opevněným městům. Ta města, která měla hodně obránců, na ně přistoupila a ubránila se. Ta města která se buď tuto taktiku nedozvěděla, anebo neměla e, tolik času, aby se to naučili, tak ta padla. Takže sice nedobili ne, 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 Herakleju, ale dobili Arkadiopolis, v evropské části Turecka a blížili se nezadržitelně k hlavnímu městu východu římské říše, ke Konstantinopoli. Ve vzdálenosti asi 100 kilometrů od metropole se nacházela obraná pevnost a Byla též silně opevněná a byla v ní i silná a početná posádka. Atila věděl, že tuto pevnost musí dobít, jinak by měl nepřátelské vojsko v záde. A tak nelitoval životů svých vojáků a hnal je od jedné přímé steče ke druhé, až nakonec obránce za cenu obrovských ztrát unavil a pevnost dobil. Poté se v několika menších bitvách probil až k Propontídě, což byl tehdejší název dnešního Marmarského moře. Propontída bylo Marmarské moře. Tím zablokoval východořímské vojsko na Tránském Chersonésu. Nyní se to velmi známé místo a jmenuje se to. Galipoli. Před Atilou nyní leželo hlavní město východořímské říše Konstantinopol. Bylo to ohromné město s půl milionem obyvatel a bylo chráněno až strašidelnými hradbami. Atila se na něj neodvážil přímo zautočit a začal vyjednávat. A byl úspěšný. Jeho vojsko a především jeho krutost, nelítostnost a pohrdání smrtí bojáků přece jenom budilo hrůzu a strach. Nakonec se Atila s vyslancí císaře a druhého dohodl na vyplacení jednorázového tributu 6 000 liber zlata, zvýšení pravidelného ročního tributu na 2140 liber zlata, ale hlavně na odstoupení a poskytnutí hunům území pravého břehu Dunaje od Singunína až k Nové, což mimo jiné znamenalo ztrátu celé provincie Dáči a Lispenzis a části tří dalších východořímských provincií. V podstatě to bylo Atilovo vítězství bez krvavého dobývání mohutně opevněného města. Ve většině dobitých měst a pevností pak byly umístěny hunské posádky, aby dohlíželi na dodržování hunských nařízení. Po smrti a tam, kde nechali to obyvatelstvo naživu, samozřejmě těch moc nebylo. Po smrti východořímského císaře Teodózia II. v roce 450 nastoupil na konstantinopolský trůn bývalý důstojník, už jsem ho zmiňoval, byl to důstojník Flávia Aspara, který se jmenoval Marcianos. A proč nebyl císařem zvolen sám velký vojevůdce Aspar? Byl totiž původem z kmene Alanů. A to by obyvatelstvo východořímské říše neskouslo. Takže lze předpokládat, že sám Flavius Aspar volbu svého důstojníka za císaře podpořil s tím, že by jej zezadu ovládal. I to je z historie i nedávno známé, nedávno minulé dosti známé. A Marcianos, protože to byl voják, i hned odmítl novou smlouvu, kterou připravil Attila a jeho lidé. A ukázalo se, jak zbytečně zbabělý byl předešlý císař Theosidius to, cídiu, Attila. Už totiž nemohl nic očekávat od východořímské římské říše. Samotné hlavní město bylo pro něj naprosto nedobytné a území Trákie bylo jeho působením po dlouhých letech nelítosného plnění naprosto zbídačelé. A nic z této provincie už nekynulo. Ono tam totiž už nic nezbylo, mnohdy ani lidi. A tak Atila obrátil svou pozornost na západ. Chtěl si kryt záda a proto ustoupil od tvrdých podmínek smlouvy sjednané s Teodóziem II., vyklidil území obsazené v nájezdu v roce 447 a dokonce šel tak daleko, že snížil tribu. Jenomže Marcianos, jak jsem říkal, byl to voják, odmítá cokoliv platit a taky neplatí. A tela zužil, ale pomsta musela počkat. Na řadě bylo kalské tažení. Rozhodnutí hunského velkokrále k tomuto tažení navíc přiměla i sestra západoměřímského císaře Valentiniána III., která se jmenovala Honoria. Jelikož Valentinianus neměl mužského dědice, tak proto zakázal své sestře Honorii sňatek. On by se totiž manžel sestry císaře Stál po smrti Valentiniana sám císařem a to nechtěl připustit. Měl někoho jiného vyhlídnout za nástupce. Tak pokud by to byl někdo vhodný, tak by proti tomu císař asi nic nenamítal. Ale v případě jeho sestry Honorie se jednalo o milostný poměr sestry císaře s naprosto neurozeným správcem císařských statků Eugéniem a to byl poněkud nevhodný kandidát na císaře. Podle tehdejších dvorských klepů ale byla honorie se správcem Eugeniem v jiném stavu. Drby stále tvrdili, že si tímto těhotenstvím chtěl Eugenius zajistit snětek a následné jmenování císařem, jenomže se přepočítal. Valentinianus III. nechal Eugenia za zneustění císařské rodiny popravit a ji internovat v domácím vězení. Jenomže ta se prostřednictvím jednoho z eunuchů, kteří ji neustále hlídeli, nabídla Atilovi. A zároveň mu nabídla veliké peníze. Za své vysobození, samozřejmě. A Atila toho využil způsobem sobě vlastním. Protože mu jako důkaz, že prozbu skutečně pronesla sestra císaře, Ona sama poslala svůj císařský prsten. Atila se i hned prohlásil za jejího snoubence, požadoval na císaři pro její propuštění a navrácení titulu té sestry, tedy honory, Augusty. A nebyl by to Atila, kdyby jako věno od západu římské říše nepožadoval nic menšího než celou Gálii. Valentinianus III. reagoval tím, že honory i proti její vůli Provdal roku 450 za senátora herkulána, kterému slíbil stát další státní funkce, takže tomu ani nevadilo, že jeho nová žena je těhodná s jiným. Inu, tak to tehdy chodilo. Zároveň západořímský císař věděl, že ho nic jiného, než válka z huny nečeká. A proto se raději zraveny, kde obvykle sídlil přestěhoval do velice silně opevněného Říma. Satylová hlediska se útok na Gálii jevil jako reálně proveditelný. Nebyla ani jednotná, ale ani centralizovaná. Například Toloské království Vizigótů bylo součástí západořímské říše jenom formálně. A ani Burgundi přílišnou láskou k Římanům neoplývali. A co se týče Hispánie, tak tam to nebylo pro Řím vůbec lepší. Hispánii ohrožovali tzv. bagaudi, což byli uprchlí otroci a nemajetní občané Říma, který ze záporu říše utekli právě do Hispánie. A ti se poté přesunuli do Británie. A v Aremorice, jak se tato provincie tehdy nazývala, si dokonce začali budovat svůj vlastní stát naprosto nezávislý na Řím. V roce 442 tyto uprchlí trestanci a nemajetní bagaudi Dokonce oblehli město Civitas Turorum. Dnes se to jmenuje Tours. Císař reagoval tím, že usadil kmen Alanů, stále věrných Římů, v okolí dnešního Orleánu a pověřil je bojem proti Bagaudům v Aeromorice. V této době, hovořím o roku hunského vpádu do Gálie, tedy o roku 451, jedna, vládl Alanům král San Giban. A ten se k údivu Říma, hodlal postavit na stanu Atily a jeho hůnu, Ale ono se to v té gálii pořádně mlelo již dříve, nežli vešlo ve známost že Atila vyrazil na pochod. V roce 448, někteří historikové se kloní k 450, zautočil další galský kmen, byli to Frankové s vedení králem Chlogiem, na oblast kolem města Atrebatum, dnes je to město Aras, a další město Kamarakum, dnes se to jmenuje Cambré a obsadili další galskou provincii Bel Belgika Prima. O tom všem, co se v Gálii dělo, byl Attila dokonale informován. Za peníze měl k dispozici nespočet zrádců a zvědů, kteří mu napráskali každou maličkost, která se v Gálii udála. Navíc k hunům uprchl jeden z vůdců Bagaudů, lékař Eudoxius, kterému v Gálii hořela koudel pod zadkem. A ten hunského krále Atilu k útoku na Gálii vehementně podporoval, aby se pomstil těm soukmenovcům, kteří ho vyhnali. Atila tež doufal i v pomoc vandalů v čele s králem Geis Geiserichem, což byli tradiční a nesmizitelní nepřátelé Vizigoltu. Vandalský Gajserich dokonce poslal svého syna Hunericha, na dvůr Valentiniana III. A ten se pak zasnoubil s císařovou dcerou a tím ještě vylepšil vztahy mezi Vandaly a Římem. Vojevůdce v Gálii Flavius Aetius, pamatujte na toto jméno, Flavius Aetius, tušil, a přímo o tom byl přesvědčen, že se schyluje k ohromné válce z Huny a snažil se přesvědčit všechny znepřátelené strany v Gálii, že je potřeba se sjednotit, spojit a následně společně Huny porazit, jinakže to bude znamenat konec Gálie a konec všech kalských kmenů. Sáští Frankové na to ale nechtěli slyšet a vytáhli proti západořímské armádě které velel právě tento snad nejlepší vojevůdce v této době, o které hovořím, Flavius Aetius. A ten samozřejmě Franky porazil. No a jak to tak bylo obvyklé, uzavřel s nimi novou mírovou smlouvu. Ono to s těmi franky bylo a něco složitější. Jak už jsem říkal, Etius porazil sálské franky. To byly kmeny franků v západní Gálii, tedy dnešní Francii. Zatímco východní kmeny franků kolem řeky Rýn se nazývají dnes středorýnskými nebo tež ripuárskými franky. A vojevůce Etius porazil ty sálské, tedy západní, zatímco ti východní Frankové se zmítali ve vnitrokmenových šarvátkách a dokonce i bojí. A to vše v době, kdy se pomalu do Gálie blížila ohromná a do té doby nevýdaná armáda Hunů, tehdejší děpy si tvrdí, a bude o tom řeč při líčení nejdůležitější bitvy z Huny, že Hunů bylo tehdy na půl milionu vojáků. Neuvěřitelné. A byla to také největší bitva historie. Ale o tom, jak se vyvíjela politická situace před vpádem Atily a jeho vojska, ohromného vojska do Gálie, o tom, jak se choval snad nejlepší vojevůdce té, římský v této době, Flavius Aetius, tak o tom všem si povíme opět až za týden.